draží, odjede z druhého nástupiště, kolej čtvrtá, za 5, 4, 3, 2, 1. Tak vidíte, že jsme to stihli. Ale pan učitel ne. Třeba jel napřed. Nebo přijde později. Já chci sedět u okýnka. Já taky. Přistoupili. My! Jízdenky, prosím. Nechcete mrčet? Teď se nás určitě vyhodí. Já to natočím. Sedni! Co je? Nemáme jízdenky. Obávám se, že si na příští stanici budete muset vystoupit. A jaká je příští stanice? Třebíč! Nasledanou!